Zůstali jsme celkem 4 noci v kempu Paradise v Cannes. Určitě jste viděli i zpětně nějaká videa. No a teď něco o samotném kempu, protože dneska odjíždíme, tak by bylo asi dobré ho taky trošičku zhodnotit. Za 4 noci jsme zaplatili my s autem, s karavanem, 2 děti, 2 dospělí, celkem 144 euro, což si myslím, že je úplně krásná, parádní cena. Co kemp? Hrůza, hrůza, hrůz, sprchy. Sprchy jsou plesnivý a vlastně za celou tu dobu, co jsme tady byli, tekla jenom studená voda. Záchody normálka, ale nenajdete tam ani toaletní papír. Celou noc nám za hlavama jezdí A8. Opravdu ten kemp je položený prostě vedle té A8. Je to samozřejmě na jednu stranu dobře, protože vy díky tomu můžete z té dálnice potom jenom sjet a jste vlastně hned tady a nemáte jakýkoliv stres s tím, že se prostě někde zamotáte v nějaké prostě uličce a do toho kempu nedojedete. Určitě to znáte všichni. Ale opravdu ten ruch z té dálnice je strašně moc slyšet. Jinak je to tady super, protože jsou tady vlastně všade stromy, takže i v létě, pokud přijedete, si myslím, že je tady rozhodně veliký stín a nějaké to vaření prostě bez stromů a na takových těch otevřených kempech rozhodně nehrozí. Je to tady udělané tak, že vlastně recepce je v horní části toho kempu a vy na ten plac, kde stojí karavany a kempry, musíte sjet dolů z takového velikého kopce, ve kterém vlastně jsou i postavené mobilheimy, takže je tady možné ubytovat se v mobilheimu anebo právě v těch karavanech a v kemprech. Musím říct, že jsem měla docela strach, protože před včerejškem tady byla ta veliká bouřka. A opravdu to vypadalo na proudy vody, které se z toho kopce hrnou. Takže jsem se trošičku bála, aby ten karavan vlastně nezůstal stát prostě někde ve vodě. Naštěstí to tak nebylo, všecko to odtejkalo. Takže obrázek si udělejte z kempu Paradise tady v Cannes sami. Je v centru, ta dostupnost je prostě skvělá, když jedete autem, jste hned u pláže, hned jste prostě i v centru Cannes, je to nedaleko i do různých jiných letovisek, které tady na Azurovém pobřeží jsou. Ale samozřejmě jsou tady i nevýhody, takže je potřeba si to zhodnotit a vybrat si prostě ten kemp, který bude vhodný právě pro vás. Velmi absurdní je tady tato mapička celého kempu. Jmenuje se plán evakuace a je to vlastně jediná mapička, kterou tady v celém kempu najdete. Ne jediná, jakože je to jenom jediný místo, ale jediný jako druh této mapy. Protože když chcete něco najít, tak v této mapě se to určitě nedovíte. Není tady vůbec nic. Nevidíte, kde je recepce, nevidíte, kde jsou toalety, nevidíte, kde jsou tady pračky, nevidíte tam, kde jsou odpadky, nevidíte, kde je restaurace, kde jsou bazény. Ty poznáte samozřejmě tady podle nějaký modrý barvy možná, jestli teda jsem se zrovna trefila. A takovouhle mapu jsem teda ještě nikdy v žádném kempu neviděla, protože v kempu přece, když přijedu, tak musím mít mapu, kde všechno vidím, kam můžu dojít, kam můžu odnést odpadky, kde si umyjou nádobí, ale tady to ten chytrák, co to tady vymýšlel, prostě zapomněl nějak dát. Tak ty jsi to i zapřáhnul? Jo. Tak dobrý, super, takže máme zbaleno a můžeme asi teda pomaličku vyrazit. Slyšíte? Tak to je přesně to, o čem jsem mluvila. Tady opravdu i průhledama těch stromů jsou vidět ta míhající se auta, která po té A8 jezdí. A vlastně je to ruch, který je tady nepřetržitý, protože z té dálnice to prostě vůbec neutichá. A nejvíc je to teda znatelný tak od 5 hodin ráno, kdy začíná dopravní špička na té dálnici a to je teda opravdu hukot.
včerejším nevydařeném výletu do Saint-Tropez jsme přejeli k Saint-Tropez i dneska a budeme tady zůstávat další 3 noci. Našli jsme si super kemp, je tady koupání a je tady úplně perfektní koupání, hlavně pro děti. A kemp se jmenuje Le Tourne Yellow. Takže je to camping village, je to tady úplně obrovský, strašně moc parkovacích míst i různých mobilheimů, takže uvidíme. Máme vybraný místečko, jdeme to zakempit a hned se půjdeme vrhnout do bazénu, protože děti ty už se nemůžou dočkat. Stůj! A rovně! Rovně! Dobrý! Dobrý! Tohle mi škrtnem. Stop! Tak na tohle vybrané místo se určitě nedostaneme, protože tady úplně je totální mega hub a to by byl asi jako hodně velký průšvih tohleto. Zase jsi škrtnul. Jsi škrtnul. Stoj! Ježišmarja, jsi tam nabral ten strom, ty. Dobrý. To bylo úplně akorát, jako. Toč to sem. No, to se nám sem vejde i stan i auto, ne? Jo, asi jo. No. Asi chceš na 3 dny rozkládat stan? No určitě chci rozkládat stan, jasně, když to víš, že to má výhodu. Samozřejmě jsme museli okamžitě do bazénu a ty jsou teda brutální. To je normálně jak nějakým tropickým ráji tady, úplná krása. Pro děti spoustu blbinek. Tak pecka, moc hezky je to. Tak pojďte, paní. Máme zakempeno a protože nám už docházely nějaké potraviny, potřebovali jsme natankovat, tak jsme z kempu vyrazili do Saint-Tropez. Dneska už je konečně krásné počasí, ale my se tady moc nezdržíme, teď se tady procházíme po náměstíčku před četnickou stanicí, kterou určitě všichni znáte, protože Saint-Tropez je proslulé právě tímto filmem, ale více o Saint-Tropez a o filmu si povíme zítra, protože se sem chceme určitě jet podívat a udělat si výlet už od rána a podíváme se také na pláž, která je tady nedaleko, takže zítra se máme určitě na co těšit, má být krásné počasí, takže si uděláme zase úplně krásný a parádní výlet. Dívám, hlavně to neschoďte Matasovi, běžte dál od těhle z těch flašek. No nazdar. Děti, nekoukejte tam tak hladově. Dneska si taky dáme něco dobrýho k večeři. Toho jsme nic neměli, jo? Dělám vám špagety.
se slunečnicovým olejem a s ajdemem. Vášo.